Takže dobrý večer, dámy a pánové, ahoj. Ahoj kamarádi. Ahoj kamarádi a přátelé. Vítáme vás z našeho autobusu Volňásek, který se teďka zastavil právě v Pardubicích. Potom, co jsme dneska projeli Královéhradeckým krajem a byli jsme v Jičíně, Trutnově, Náchodě, Rychnově nad Kněžnou a Hradci Králové a tam všude, jak můžete vidět na videích a na našich fotkách, jsme se setkali se spoustou lidí, kteří jsou odhodlaní nedopustit, aby museli oni a jejich děti a děti jejich dětí i jejich rodiče strávit zbytek života v pekle covidové mafie a rozhodli se, že proti tomu něco aktivně udělají. Dneska byl teda Královéhradecký kraj, spíme v Pardubicích, zítra jdeme Pardubický kraj, kde všude budeme, Mariane? Ano, takže rádi vás uvidíme, kamarádi. Přijíždíme do Pardubic na parkoviště u Globusu v 10 hodin, jo, kde vás rádi uvidíme. Potom budeme v Chrudimi, tam máme příjezd 12.15. Následuje Ústí nad Orlicí, tam přijíždíme 15.15. A na závěr budeme končit ve Svitavách. A to je vlastně Kaufland u Tří mostů. Tam přijedeme 17.30, takže se na vás moc těšíme, na všechny, kdo s námi chcete bojovat za naše děti, za naše vnoučata, za nás, za všechny. Takže zítra těšíme se na vás. Tak ano, ano, a dneska to proběhlo opět ve skvělém duchu a ve vysokém tempu. Chtěli bychom poděkovat všem, kteří se podíleli na organizaci této dnešní akce. Byli skvělí lidé s námi, Karel z Antikovidismu z Jičín, to byla úplně perfektní spolupráce, perfektní organizace. Luďka Tomešová, naše krajská předsedkyně a lídrině naší kandidátky do sněmovních voleb, taky odvedla skvělou práci. Podepsali jsme dneska, řekl bych, několik set dalších lidí na naší petici za zrušení pandemického zákona a taky jsme dostali několik set kontaktů, e-mailových adres a telefonních čísel, protože se připravujeme na absolutní cenzuru Facebooku, absolutní cenzuru všech těch velkých korporátních sociálních sítí, takže prosím vás, pomaličku migrujte na Telegram, kde máme stránky Volný blok oficiální a Volný blok diskuze. Jinak, jak jsem říkal, sbíráme e-mailové adresy a telefonní čísla, budeme komunikovat pomocí hromadných SMS a pomocí hromadných e-mailů, tak abychom na konci prázdnin, zřejmě poslední týden v srpnu, mohli uspořádat opravdu alespoň 100 000 demonstraci všech, kteří jsou rozhodnutí bojovat proti covidové mafii a zároveň jsou rozhodnutí podpořit v tomto boji Volný blok. A že ta situace neubírá se té situaci na dramatičnosti a že ta situace ve své podstatě jednoznačně se nesměřuje k nějakému, tady to vypadá, že nám někdo zrušil vysílání. Omlouvám se vteřinku, jestli ne, ale podle toho, co tady my vidíme, to vypadá, že možná nevysíláme už živě. Podíváme se. Halo, halo. Wi-Fi jde. Ne, je to v pořádku, vysíláme. Takže děkujeme, my to totiž máme s několika sekundovým zpožděním, protože používáme restreamovací program. Takže jedeme, je to skvělé, pokračujeme. A ty informace ze světa jsou opravdu, ze světa i od nás, jsou jednoznačné. Ne, je to takže, v pořádku, vysíláme. Takže začneme. Máme z několika sekund. Takže začneme. Začneme tím, že prakticky zřejmě nejproočkovanější země na světě, Seychely, hlásí obrovský nárůst pozitivně testovaných. Takže v nejproočkovanější zemi na světě vypukla epidemie covidu.
Je to prostě ověřená informace a naprosto jednoznačně to potvrduje další informace ze zemí jako je Izrael, kde 60% nově nemocných má pocházet z řad vakcinovaných. A můžu tady ze soukromých zdrojů jednoho z lidí, kteří s námi spolupracují a jehož rodinní příslušníci pracují v domovech pro seniory a v sociálních službách, že jediná osoba, která neonemocněla a není pozitivní, je jediná osoba, která se nenechala navakcinovat. No a její kolegyně a kolegové, kteří se navakcinovat nechali, jsou v současné době doma v karanténě a víte proč? No nemají žloutenku, nemají jsou herpes, pozitivní. jsou pozitivní na COVID-19. A to jsou přesně ty informace, které my máme, ale dost těžko se nám budou prokazovat, pokud ti, kteří jsou dneska doma, těch 9 lidí tuším, kteří jsou dneska doma pozitivní na COVID, po tom, co byli vakcinovaní, se nám nepřihlásí a neřeknou nám to na kameru. Ano, byl jsem přemluven, dotlačen svým zaměstnavatelem k tomu, abych se nechal navakcinovat a potom jsem byl pozitivní. No a jediná osoba, která pozitivní není, je osoba, která se vakcinovat nenechala a chystá se na preventivní užívání i isoprinosinu, což je podle nás ta jediná správná cesta. Aby bylo jasné, co se děje i u nás, tak nezisková organizace v Brně, poslouchejte to, nezisková organizace, kromě toho, že podporují nelegální imigraci a podporují prostě likvidaci všeho normálního v Evropě, tak neziskové organizace už v dnešní době dělají studie a jedné neziskové organizaci v Brně, která bude 100% placená jak ze státního rozpočtu, tak z rozpočtu Evropské unie, to si ještě zkusíme zjistit, vypracovala studii, že část lidí bude třeba přeočkovat třetí dávkou Pfizeru. Takže ta covidová mafie bojuje na všech frontách. Dneska vyšel oficiální údaj, že z pěti milionů testů, které byly provedeny ve školách, na kterých někdo vydělal teda stovky milionů korun, z 5 milionů testů bylo 1418 pozitivních dětí. Ne nemocných, ale pozitivních dětí. To už je dokonce, řekl bych, pod hranicí falešné pozitivity. A 539 zaměstnanců. To je prostě naprosto směšné a kvůli tomu se muselo 2,5 milionu nebo kolik dětí teďka chodí do školy povinně testovat a povinně se nechat znásilňovat nějakýma čínskýma tyčinkama do nosu. Ale tato doba plodí i hrdiny a je to několik desítek ředitelů po celé České republice, zejména v menších obcích, kteří netestují děti a v jejich školách se nenosí roušky. Já jim k tomu gratuluju. Oni to víceméně tají, nicméně ti, kteří to přiznali, byli potrestaní a odvolaný pan ředitel ze Semilské Valdorfské školy se hodlá soudně bránit, k čemuž já jemu jako hrdinovi dnešních dnů gratuluji a tím tomu oficiálně nabízím právní pomoc Volného bloku, pokud o to bude mít zájem. S tím, že se jej pokusíme kontaktovat i jiným způsobem pochopitelně než tímto videopořadem, ale pokud máte na něj nějaký kontakt a chtěli byste nám to usnadnit, tak prosím vás, zašlete nám kontakt na odvolaného pana ředitele ze Semilské Valdorfské školy a my Volný blok mu tímto nabízíme právní pomoc v jeho sporu. Takže ještě jednou se ptá Marianka, jaký máš pocit z dnešního dne? Já se přiznám, že dneska ten den byl naprosto úžasný. Pán Bůh stál při nás, měli jsme krásné počasí, až na velkou, protože mračně to bylo, tuším, v Náchodě. Náchodě. Náchodě jsme zmokli, ale i tam to bylo krásné. Ale i to bylo perfektní, ty lidi, byli jsme nahuštěni na sobě, narvali jsme se do automičky,
u toho obchodního centra a ten kontakt byl o to příjemnější, tělo na tělo, a otázky padaly, odpovědi dostali a bylo to úžasné, lidičky neuvěřitelní, ten jejich entuziasmus, elán, prostě nadšení, já si připadám prostě jak v Jiříkově vidění. A teď jsem si vzpomněl, chtěl bych vám říct jednu věc, že je spousta lidí, kteří se ptáte na nějaké plakáty, že chcete vylepovat a tak dále, ale že se k ní nemůžete dostat a teď mě kontaktovala naše krajská předsedkyně z Olomouckého kraje Anička Cíglerová, která bude zítra, byla pozvána na setkání spolku za svobodné Česko v Olomouci v 17.00, je to na Horním náměstí u Želvy a bude mít se sebou propagační materiály, bude mít sebou plakáty, takže kdo chcete nějakým způsobem si pro pár plakátů zajít, zajděte si tam, takže v 17.00 na Horní náměstí u Želvy v Olomouci. Anička tam byla pozvána jako na jednání spolku za svobodné Česko. Takže pro ty, kteří chcete vylepovat, Anička plakáty mít bude. Je to moc milá a krásná dáma, naše lídrině nebo předsedkyně krajské organizace v Olomouci. A ještě jednou říkám, že my jsme končili teďka v Hradci a vidíte sami, že my jsme končili o 8:30. Jo? Teď jsme zastavili, prostě, abychom odvysílali svůj pravidelný pořad a chtěli jsme vám se podělit o tyhle dojmy, ale bylo to fakt neuvěřitelné. Tolik skvělých chlapů, rodiny s dětmi, s malými dětmi, teenageři, kteří byli zvídaví, kladli nám otázky. Jo? Bylo to úžasné a já vidím den co den tu narůstající podporu těch lidí a věřím, že to zvládneme a že s těmi lidmi za zády to prostě nemůžeme nevyhrát nebo se neprosadit. Prostě jsou úžasní, podpora je obrovská a já jim za to strašně děkuju. Jste úplně bombardiáci. Tak a co se týká těch plakátů, tak pochopitelně my sebou máme i plakáty v Pardubickém kraji, takže zítra budou plakáty. A pokud byste měli v kterémkoliv jiném kraji než Olomouckém nebo Pardubickém zájem, tak napište prosím vás na krajský e-mail. Ten e-mail má vždycky tvar název vašeho kraje, třeba Olomoucký, @volnyblog.cz. Já nevím, středočeský, @volnyblog.cz. Ústecký, @volnyblog.cz. Moravskoslezský, @volnyblog.cz. Ale tam to máš pod kontrolou, takže tam si zajdu plakáty, pro plakáty lidí k tobě. Já si myslím, že pro dnešek by to mohlo stačit. Prosím vás, covidová mafie nespí, přestože to tak začíná u nás trošičku vypadat. Ne, covidová mafie se nás snaží uspat a připravuje se na závěrečné kolo, kterým nás bude chtít definitivně a totálně srazit na kolena po říjnových volbách. Prosím vás, přemýšlejte nad tím. První kolo jsme prohráli. První kolo téhle bitvy jsme opravdu prohráli. Nechali jsme se napálit, šili jsme roušky, nosili jsme respirátory, dodržovali jsme sociální odstup, dodržovali jsme nezákonná rozhodnutí vlády, kterých už 10 nezákonných rozhodnutí vlády a nařízení zrušili Městský soud v Praze, Nejvyšší správní soud i Ústavní soud. Takže jsme rok se nechali šikanovat nezákonnými rozhodnutími vlády a druhé kolo si nemůžeme dovolit prohrát. Druhé kolo musí být minimálně remíza, protože pokud prohrajeme druhé kolo, tak je konec zápasu. Takže pojďme do toho. Já jsem si teď na něco vzpomněl, já bych strašně chtěl poděkovat. Dostali jsme s Luboškem píšťalku. Ano, taky mám. Dostali jsme píšťalky, pár dam mi na ně zapískalo na tu píšťalku. Na tuhle pišťalku. A dostali jsme, byli tu manželé úplně bombardiáci, kteří přece nemůžete nedostat tady v téhle oblasti Krakonošovi bramboráky. Dostali jsme dvě krabičky bramboráku, jsou úplně úžasné. Jednu jsme už trestali, ale musíme, máme tady nachystáno jídlo, takže musíme taky něco sníst z toho teplého, co nás stará náš řidič, který jeho kamarád nás sponzoruje jídlem, ale my to občas nemáme čas ani sníst, protože dostali jsme Honzovi buchty. Nevím, proč nás naši nepřátelé přerušují, když mluvíme o jídle. To už je asi vrchol zoufalství.
Takže každopádně ještě jednou děkujeme za podporu i v naturálích, je to prostě úžasné a skvělé. Akci s Marianem a s Lubošem Doplavek asi odsouváme prozatím na neurčito, ale uvidíme, jak jsme říkali i v jiných při jiných příležitostech, kdo chce hledá způsoby, kdo nechce hledá důvody a my ve své podstatě jsme pevně rozhodnutí sami se sebou něco udělat, ale... Já bych ještě jednou, jestli nás nepřerušili zrovna u toho vínka od Ivoška, který s náma je to bombardák z Jižní Moravy, který s manželkou s námi jezdí prostě už druhý týden a zásobil nás vynikajícím rulanským, nalili jsme si, je výborné na žízeň, skvělé víno, dostali jsme Honzovy buchty, bramboráky, Marianko, Souboj s nadváhou neuvěří potom. No, ale fakt je to úžasné, strašně moc děkujem. Dostali jsme nějakou knížku. Ano, prostě, i duševní strava. Ano, vážíme si to strašně moc a děkujeme za tu přízeň. A my opravdu slibujeme, že se budeme snažit udělat jiné možné pro to, abychom uspěli. Protože s vámi v zádech nemůžeme neuspět. Přesně tak. Máme tady i další lidi, většinou to jsou páry, což je úžasné, které nás podporují z celé republiky. Máme tady naše věrné ostraváky, karviňáky, lidi z Prahy, kteří za náma jezdí opravdu pravidelně na každou akci, takže strašně moc děkujeme. Myslíte? Já se těším na svého kamaráda Pavla. Je to můj kamarád, ne z dětství, ale z takové té puberty, kde nám bylo mezi 15 a 20 nebo 18, kdy jsme spolu jezdili na čundry a tak dále, takže zítra se s ním uvidím po dlouhé době, po hodně letech, takže se už na něm moc těším, i na jeho krásnou přítelkyni nebo ženu, takže opravdu, Pavlíku, zítra se uvidíme. Je to prostě skvělé, vychází to od nás, vychází to z té situace, je to naprosto přirozené a my si toho opravdu vážíme a strašně si to užíváme. Děkujeme. Děkujeme, ahoj, dobrou noc. Dobrou noc. Zítra se uvidíme. Přesně tak. Mějte se krásně.